Čau lidi, máme tady netradiční vstup. Hlásíme se k vám z Afghánistánu, vlastně z vojenské základny v Dehrádum, takže budeme tady cvičit, budeme tady dělat nějaké workshopy pro vojáky a prostě zkusíme si to, jaký je to být voják na takový 3 dny, takže myslím si, že to bude stát za to, že to bude dobrý. Doufám, že jsem na nic nezapomněl při tom úvodu, když to říká, že ne, takže já to můžu jenom posvětit a jdeme na to, takže můžete se těšit na parádní video. Los. Možná nám chybí bota, Krištof. Ne, dobrý. Máme botu, tak to je hlavní. Tady nám dneska nesvědčí, no, ty vole. Nevadí, dáme jednu rušku, ale bude krásně. My jsme připravenou i variantu na venek, ale ta si myslím, že asi neklape, no. Není dobrá, no. Tak si říkali jako prej silný chlap, něco vydrží. Jo. I am the strongest guy in Czech Republic. Maybe. And also there will be exhibition of Jiří and his strong lifts and his power. Prežili tady nejvíc rakety v pátek, tak bylo mi štěstí. Dělej to, co dělají ostatní. Jo. Rozbrečet se a kopat nohama, ne, říkali. Čau lidi, je brzo ráno v Česku, asi něco okolo 5 hodin. My tady máme asi kolik? Přesně 9 hodin, takže nacházíme se v Afghánistánu na vojenské základně. Nebudeme prozrazovat lokaci, aby jsme to neujasnili i teroristům, ale chystáme se tady cvičit. Myslím, že nás tady čekají výborné tréninky, nějaký semináře a nějaký doprovodný program k tomu. Jsem rád, že jsem se tady dostal, že můžu vojákům trošku udělat nějaký jakoby lepší tréninkový zázemí, trošku jim poradit a tak dál, takže jdeme na to. Těch pytlů pod očima si nevšimejte, protože jsem spal asi 4 hodiny a to ještě v letadle, takže to nás nezastaví. Os. Není na to se takhle po ránu, 7 hodin ráno rozcvičit v Afghánistánu s místníma vojákama, takže dneska to bude zajímavý den, zítra určitě taky. Zadýchávám se, tady velká nadmořská výška. Chtěl by to kyslíkovou masku. Co ty na to, Krištofe, dobrý tady? Musíš takhle přece dělat, ne? Dobrá, tak jo. Tak jsem zvědavý, no. Měl by za chvilku začít seminář. Holky tady mají teď nějakou crossfitovou soutěž. A pak jdeme na oběd. Máme spoustu dalšího tady jednání a věcí, co k dělání, takže určitě vydržte u svých přijímačů a jdeme na to. Zbraně jsou zakázané, takže tu svoji zbraň budu asi muset nechat u vchodu. Tak to je vážně. No, zhruba tak, takže vlastně nevím, no. Tak 215 liber. To nevím, kolik je kilo. Tak 107 asi zhruba. To je dobrý. Plné polní, ale to je důležitý. Tak pojďte, ještě teda perfektně, už se to nese všechno. Takže já vás tady vítám. Jmenuji se Jirka Karlčík, dělám strongmany, vlastně v té střední váze do 105 kg. Myslím si, že tomu trošku rozumím, už jsem v tom i něco vyhrál. Vyhrál jsem vlastně mistra světa, 4krát mistra Evropy a v mrtvým tahu mám zvednutých 406 kg, tak uvidíme, jak mě dneska zmohl ten led, tak když tak vám něco předvedu.
Ale co je takový jako hlavní, proč jsem tady, tak bych vám chtěl zlepšit techniku, zlepšit náladu, prostě užít si nějakou srandu, něco si zatáhnout. Mám tady nějaké strongmanské věci, mám tady jednoručku, tam mám v základu 35 kg, dá se to všechno samozřejmě naložit až do nějakých 120 kg, takže bude záležet na tom, jak jste šikovný. Pak tady mám loglift, taky můžeme pozvedat. Teďka, podle mých informací, to mám asi tak na hodinu, říkám to dobře? Hodinka a půl, klidně, jo, já jsem ukecaný jak Palacký, takže mě to nevadí. Tak, takže vysvětlíme si dneska nějaké technické věci. K deadliftu budeme se bavit o standardní klasické mrtvole, do sumo techniky moc zabředávat nebudeme. Pokud budete mít nějakou otázku, klidně zvedněte ruku a zeptejte se i v průběhu tady toho workshopu nebo toho semináře. Budu chtít je sundat si boty. Nemusíte teď, až budeme zvedat, jo? Takže to je úplně první základní pravidlo na deadliftu. Je to právě kvůli tomu, že každá bota má nějakým způsobem podpatek. Pokud teda netaháte v konverskách anebo ve speciálních botech pro deadlifty. Druhá věc je, že váha je na patách. Vždycky je váha na patách, ale to neznamená, že budeme zvedat špičku. Máte tam takzvaně aktivně zachycený palec do země, jo? Takže ta noha vlastně dělá tohle, jo, už to ukážu. Takže přijdete k čince, jste od ní, dejme tomu, jo, nebudeme si hrát na centimetry, ale 5 až 7 cm jste od činky, jo, a pak uděláte takový kouzelný pohyb, že natlačíte holeně do té činky, jo, takhle. A od té doby ty holeně už se z ty činky prostě nehnou, nebo od vašeho těla se nehnou, jo, to znamená po holeních a pak po stehnech. Máte ty ruce takhle jakoby vystřídaný, jo, jedna drží pod hmatem, jedna drží nad hmatem, jo. Doporučuji při těch sériích to střídat. Podařilo se mi, když jsem byl mladý, 2 roky to jet na jednu stranu, jo, pak jsem tady měl hezký hrb, takový trapez, na druhé straně hovno, zlatá rybko, srovnával jsem se z toho asi další 2 roky, takže dobrý. Pokud si máte zapamatovat jenom jednu jedinou věc z dneška, tak to, že ne, že mám díru na ponožce, jo, ale to, že ta činka musí v průběhu celého pohybu být pořád na vašem těle. Pořád na holeních, pořád na stehnech, jo. Takže stojím 5 až 7 cm od ní, přiťuknu tam ty holeně, srovnám se. Ramena by mi neměly chodit před činku jako ve spírání, to je špatně. Měli byste se vlastně s tím dostat jakoby takhle dozadu a vidíte, že moje tělo už je schopný tu váhu vlastně nadzvednout a ještě jsem ani nezabral, jo? Takže takhle nějak. Tak jo. Tak co teda, chcete si teda zacvičit nebo mám vám něco tady předvízt, něco zvednout, jak chcete, je to na vás, jo? So you wanna train together or you wanna see Jiříš weighting up some lifts? Tak nejdřív já vás namotivuju. Okay, so you will, tak jo, weight some lifts. tak budu od vás potřebovat kotouče, nějaký pokud možno tenky, kovový, jestli máte. Já jsem pro tebe krátká, to pro nás je dobrá, ale... Pokud jdete víc opakování s menší vahou, nejdete maximálky, tak ten opasek klidně ho vyhoďte. Nepotřebujete to. Jo, já se taky snažím jezdit, pokud teda nemáte žádnou patologii, bavíme se o zdravém člověku, vždycky. Jo? Pokud je tam nějaký problém, že jste měli nějaký výřez plotinky, do toho se vůbec nebudu pouštět, jo? To jsou medicínský problémy. Pokud jste zdraví, tak v tom nevidím žádný problém, abyste jezdili bez opasku. Mně se povedlo zatáhnout 350 kg bez opasku, jo? Tam už je to potom trošku risk, jo? Ale zase záleží na tom, jak se cítíte. Když pojedete maximální váhy, doporučuji vám to, ten opasek vám pomůže, opřete se do něj, jo? No, zatím je to easy, budeme muset přidat, no. Takhle, na těch závodech někdy můžete vidět techniku, která není úplně z učebnice, jo. Ale to je to samé, jak kdybyste prostě, já nevím, sledovali nějakýho hokejistu a prostě ten už je úplně dojebaný v poslední třetině a taky tam udělá, že jo, nějaký pohyb, který není úplně z učebnice. Je to sport, jo. Počítám, že se tím asi nikdo z vás nechce živit, takže se nechcete zrakvit, takže do toho nebudete dávat tolik, že jo, co ty atleti na těch závodech, tak to prosím vás dělejte hlavně v zájmu svého zdraví. Potlačte to ego trošičku a uvidíte, že to půjde, jo? Že nejdřív ta technika a pak přijdou váhy, jo? Okay. Tak co, jdem na to? Můžete zařvat klidně, mě to nevadí. Pojď to tam. Pojď.
Ještě dobrý, no. No. Tak a teď vy, neškubejte ze spodu, ale... Jo, viděli jste, jak jsem do toho... Tak, to je ono, jo. A tohle stejný vlastně, já dělám i při těch 300 kg, jak jsem vám ukazoval, akorát ta rychlost prostě, mě ta činka mi to zabrzdí, jo. Pecka. Mělo by se to takhle dělat při každém opakování. Přesně tak. Zhruba to prostě... Jo. Je to hodně o rychlosti tady ten sport, nezdá se to, ale ještě pořád jsem schopný běžet 100 třeba za 12,5, jo. Když mám motivaci, že jo, třeba tam je Burger King nebo to. Můžeme dát venku sprint. Můžeme, klidně. No, hele, ty prsty, to ne, takhle, to tak, výborně, tak. Super. Dáme si nějaký trhy, já si dám jednou rukou a vy si dáte to 2. Kolik trhneš? 100? Jako na mrtvole? Nebo... Ne, jako trhy normálně, děláš, ne, trhy. Sneče. Jo, sneče. To je hrozný, já to řeknu česky a ty tomu nerozumíš, ty vole, to je v prdeli. Nebudem se vymlouvat, nejsme sračky, jo. Akorát, pojď, trhni si. Akorát, kluci, řeknu vám jednu věc, uplet jsem si na sebe bič, ta osa tady nemá rádlování, takže to skurveně klouže. Pojď, hlavně bacha na hlavu, uskakuj. No, super, ty vole, dobrý. To je fazóna, on má páru, ty vole. Říkám, ten by se hodil na strongmany. Vyžrat to na 140. Pojď! Pičo. To říkají všichni. 120. Tada! Pěkný. Já jsem přišel do výponu, jo? Jsem si vzpomněl na tebe. No nic, tak asi jdem na oběd, ne? Teď bylo jenom to tvrdý jádro, ty vole. A pak dáme znova, no, jako jednodušku. Pavlik má neděli, viď? Cheat day. Já mám 3krát. Zhruba, pátek s ním po neděli. 3krát půjď neděle. Vidíte, že se stravuju ukázkově. To je homemade všechno. To dá černo. No, nacházíme se tady v jídelně. Asi nám k tomu něco řekne i Pája, ne? To může zabrat. No, jsme v jídelně a občerstvujeme se na odpolední trénink. A mají tady docela výběr, no, se musí nechat. Hodně masa, hodně prej zmrzliny, všechno. A bude to dobrý. Tak to nasyť pořádně. To je jenom soja. To vaří vám to dobře, ne? Docela. Ale ke snídani si můžeš dát vejce, jenom vajíční bílky, pokud chceš, pak do rozdělení bílky, žloutky, do toho si hodíš nějakou šunku, sejra, zeleninu. Udělej ti to a ty si tam naboucháš, jak chceš prostě. Super. Vejce si můžeš vzít. Nějaký ovesný kaše dělají? Jo, ale ty jsou teda hnusný, no, to je takový hrozně vodnatý, víš? Nedělej to z mlíka, dělej to z vody. Je to prostě z vody, vole. Pak můžeš si vzít vejce na tvrdo, třeba si. 8 vajec je limit na člověk. Já budu mít za chvilku vejce na tvrdo. 8 vajec je limit? No. A skvělý jsou tady ve středu. Ve středu jsou tady ty křídla kuřecí. No. Asi ve 4 různých příchutí. To je skvělé. To je super. Saláty jako zelenina. Off-season, no. To ujelo. Mám hudně také hol, ale to domů rozhodně ne. Tady máte vlajky těch, ne? Baseballových týmů. To tak běží hodně v té televizi, no. Americká tam, oni mají hodně jako propagaci armády a tohle, víš? No, mariňáky a fakt? prostě všechno, nábory a tohle. Zajímavé. Rodeo Drive.
Pak můžeme znovu vzít do toho, do PXu. Do čeho? Do PXu, do krávu, do obchodu. Můžeš si vzít něco, koupit nějaký suvenýry. Lean protein. To je všechno lehký, no, prostě. Proteinový topping, proteinová zmrzlina, oříšky jsou dobrý. To miluju. To je masakr, co? To je náš pokoj, no? To je naše živobytí teďka. Nežijem si tady vůbec špatně, Krištof spí nahoře, já spím dole. A je to teda takový jako poměrně chudě vybavený, ale jídelna tady je opodál, sprchy tady máme taky, sice společný, ale něco tady je, takže takhle tady žijou kluci, no. Kdo by si to neuměl představit. Užíváme 40-minutového volna, dneska jsme přiletěli, v podstatě jsme se prospali 4 hodinky v letadle díky kinedrillu, který mi naservíroval Krištof a pěkně mě vypnul, takže to bylo super. No a přiletěli jsme sem vlastně, asi nějakých, kolik tady bylo místního času, 7:30, tak nějak, že? 8 možná maximálně, jsme trošku zpoždění a hned jsme do toho vlítli, no, hned jsme udělali workshop, měli tady vlastně vojáci nějakou crossfitovou soutěž, takže to bylo jakoby celkem náročný, bez toho spaní, já jsem tam exibičně potáhl 307 kg, říkali, že to ještě nevěděli, jak se jim to líbilo. A jako je to fakt, co se týče té únavy, tak je to náročný, ale jsou to vojenské podmínky prostě a bude hůř. A prostě člověk akorát nesmí ukázat tu slabost, no, tak to ukazujeme až teďka do videa, ale před nima nikdy. Takže jedeme dál prostě, byli jsme na oběd, teď máme nějakou chvilku, za chvilku máme exibičku, vlastně vyhlášení nebo finále té soutěže bude, večer tam máme ještě nějaký jakoby vojenský program, takže uvidíme, co na nás vymyslí a zítra jdeme znova, další workshop, pak tam máme dokonce nějaký střelby, uvidíme, jestli nám to dovolí natočit a máme tam dokonce nějaký vzlet, co to je, F-16. Jo, já se vždycky jako zeptám Krištofa, když nevím, takže on jenom kejvne. Takže je to takový jako zajímavý tady a co se týče těch podmínek třeba na té základně pro ty vojáky, tak si jako úplně neumím představit, že bych tady jako strávil jako půl roku, jo, že bych tady prostě půl roku, jako podmínky tady mají si myslím jako dobrý, jo, teda je tady jako minimální soukromí, jo, nebo to, ale jako stravu mají třeba dobrou, ty gymy mají jako v pohodě, oni v podstatě tady jakoby nic neřeší než tu práci a to, že si zajdou třeba do gymu a na jídlo, jakoby, což je jakoby výhoda, ale vlastně to odloučení třeba od té rodiny nebo celkově od toho světa, tak je tady jakoby velký, protože mimo tu základnu vlastně jako nesmíte, jo, je to nebezpečný, nemůžete se někde vydat, že byste si zašli do města, prostě něco pokoupit mezi lidi, pokecat, takže takové věci, které my jako děláme běžně, tak tady jsou jako nepředstavitelné, takže si myslím, že pro nás ty 3 dny jsou tady až jako, ale určitě velice zajímavá zkušenost, no, takže tak. Součást základny, kde vlastně kdyby jako reuse things, takže vlastně jako, že on dá se říct, že tam to a oni to buď posílají pak dál na jejich základny, anebo se to prostě až potom ničí, že se to dá ještě zachránit, takže tam prostě plno jako věcí, ale no tak najdeš, tam prostě jsou věci třeba i nový zabalený, ale oni to berou tak, že prostě většina těch věcí takovejhle se už nevyplatí jako vozit zpátky do Ameriky nebo do Německa, tak je lepší to tady prostě vyhodit, spálit nebo jak jsme slyšeli ty výbuchy prostě odbouchnout. To samé dřevo, že se tady navozí něco, pokud se to nepotřebuje, tak se to prostě tam odvezou to kamiony, vyvezete to ze základny a ty to zase místňáci to třeba rozeberou, to tady za základnou rozebírají na díly a ve městě už to prodávají, jak kdyby zase třeba pláty dřeva, desky, fošiny, malý tyčky, velký tyčky. To je takový jako samostatný recirkulační život, jako prostě. Tak. A ty místňáci hodně chodí k ty základně jako takhle, že brát nebo tak? To ne, to už asi to pominulo. Ale část z nich tady pracovala, samozřejmě
čím víc bylo nějakých útoků zevnitř, tak se prostě to redukovalo, takže oni na tom sami jsou bytí. A jenže oni si to prostě neuvědomují. Oni pro ně je to jako, že amici přestali dávat a neuvědomují si to tak, že je to jako, že jim vlastně Taliban sebral tu práci, že jo. Oni když tady budou dělat na poli, tak mají třeba $1 na den, $2 vydělají na sebe. Ale když byli tak na základě, tak měli 10 babek za den a měli nějakou pracovní dobu, jo, nážrat dostali a všechno, takže prostě luxus. A jenže protože tady to bylo, tak se to víc a víc ořezalo, proto tady teďka vidíš ty borce z Jugoslávie, z Indie a takhle, kteří, nebo ty, co střežejí z Afriky, že jo. Šanci měli, no prostě. No. A těch posilovaných je tady relativně dost, tak jdou a fakt jenom odložej bluzu, odložej kvér a jdou třeba fakt jenom jako na chvilku, prostě mají spodek Kanady, jenom triko, odbušej prostě co to, maximálně pak jak to vidíš, jo, tam si vlastně můžeš všechno půjčit, jo, křídu, opasek fakt je to super, no. A jdeš. Pustíš tam prostě, máš hodinu, jdeš tam, jenom se zahřeješ, nabušíš tam něco, přijdeš třeba zase za 5 hodin, máš zase hodinu, jo, takhle, takže proto tady většina z těch posilovaných všeho jede 24 hodin, protože každý tady má úplně jiný cyklus. Když jsi tam vysmátej, vole, v altánku, vole, pohoda. Kalečík tam dělá píčoviny tady, vole. Some call me a sinner for the things I've done. Born with a heart of stone, fast with a gun. I'm here to get mine, then I'll leave this town. If you're standing in my way, I'll cut you down. You can't tame. A kluci si na mě vymysleli tady tahání 36 tonového Pantera vozu, takže je to fakt pancířované hovado, však uvidíte, co to je. A mám takovou motivaci, že mě bude sledovat u toho ministr obrany, no, takže prostě normální páteční odpoledne, no, takže jdeme potahat, no, jdeme, pojďte. Tak co, jdem na to? Jo. Mě můžete fandit, nemám řidiče. Musíme? Počkej, má tam nějaký kolano. Ne. A vy jste by nejpali ty tabletky z huby potom. Bebečku. To je pouze pro dědečky tabletky. To dává dědek, že? Pěkně, ty vole. Tak něco tam... Jeho bolí záda, že může jenom vležet. No. Tam něco přiložilé? No jo, můžem. Tak ty nás porazí všechny, no. Naložte si kluci. Kumpička. Rýsuješ, jo, do plavek. Musím udělat občas víc opakování. Ty to necháš po těm hrát, jo? Nebo. 3, 2, 1, 5. Pojď. Je tam. Ty vole, je to tam.
Nadhodím tě, jo? Ukaž mladýmu, jak se to dělá. Nejsem ve formě, jsem... Pojď, Šokě. Pojď! Pojď. Dobrý. Pomáhal jsi mě? Trošku. Skoro ne. 88 kg. No, to je váha pro chlapa. To je váha pro chlapa. To vidím já. To víc pak můžeš umřet tomu spolu. Tak 200 až krámu síly. Pojď. Podáš? Pojď. Dělej. Pojď. Sám. Jo. To je mrcha. K tomu přidáme tu mrtvolu, no. Ještě chceš přidat? Ne, k tomu přidáme tu mrtvolu můžeme hodit tady a dáme těch 1000 liber, no. Tak pojď. No, tak můžeme dát Aspoň 6. Ne, dáme ten rekordík. Dáme tam teda další packy. Takže máme tady pokus o rekord. Mají tady trojboj vlastně 1000 liber. Vlastně dřep, bench, mrtvej tah. Já jsem řekl, že to udělám na benchi a na mrtvém tahu. Takže jsem zvědavý. Máme tam naložených přes 1000 liber, tam je dohromady. Nevím přesně ty váhy. Myslím si 310 mrtvola a bench nějakých necelých 190, takže to je to krásné. Ale je to půjdu za sebou, víš? Tak jdem na to? Pojď! Pojď. Jistě ty to ještě z boku. Ale běž to tam nejde, no. Ne, že bych se chtěl podsadit. Pojď, jak hodu, Jirku, pojď! No. 15 vteřin je zamrzlivové to na nábědě. Dáš. A je to tam. Vždycky čekáš to prohodí se na hranici. No, super. Výborný, drží. Dobré. Ty vole. Armáda do toho. A pojď mi fe. Pěkně. A zkus tam jakoby dobrou tu fixaci. To hodinu pak pošlu na pěkně. Tady tahle váha už odděluje chlapce od mužů, jo? Řemeslník. Pojď, hlavou si ho. Takhle hlavu, tak. Pojď. No. Sorry. Tam byla. Tamhle to půjde. Maťo, pojď. Pojď. Ty vole, já jsem sprděli tu jednu ručku. Pojď! Pojď, zaber. Lehký! Máš, kurva. Pojď! Pojď. Mám 97 asi.
No mě napadlo, kdybyste si chtěli zkusit ten loglift ještě. Jo? OK. Technika je taková, ukážu nejdřív bez logliftu. Chytíte doprostřed, zdůraznuju doprostřed, jo, to je uprostřed. Zvednete na sebe, sednete si s tím, vytočíte lokty takhle nahoru a vyvalíte po sobě. Podíváte se do stropu, střaknete lokty k sobě a vytlačíte nebo vyrazíte, jo? Ukážu, jo? Takže první bod. Raz, dva, tři. No, nějak takhle. To neberu vůbec. Bez pupek. Takhle. Žervič, ještě bude Kája, půjde za nima. Ty to jenom takhle vyval přes pupek. Na kozi. No, tak. Teď se uklidni, teď to jenom vyrazíš. Sebe lokty nahoru. Dobře. Ne, nebylo to dobře, ale... Ne, vůbec to. Bylo to divočí, no. Tak to nahoře, Tak jenom to. pojď, jdeme. Pojď si těma nohama. Bum. Kluci, zkuste s tím tak neházet, se zlomějí tady ty 101 ručkou, to nevadí, takže nemá co rozjebat, jo. Tak pojď, Martina. Jste silnej, to je ono. Jedna, pojď. Dvě, a ještě dáš jednu, pojď. To je ono. To je ono. Super, makali jste dobře, já jsem rád za tuhle zkušenost, takže doufám, že vy taky, že vám to obohatilo trénink trošku a bylo to fajn, takže díky. Cvičící část máme naštěstí za sebou, měli jsme vlastně dneska 2 takové workshopy, plus nějaké exibice, překonávaly se tady místní rekordy, jo? Jak trojbojový, tak strongmanský, tahal se 36-tunovej, nevím ani co, nějaká pantera, vůz obrněnej, takže bylo to fakt jako dobrý. A teďka si asi půjdeme trochu zastřílet a pojezdíme si v tom vozíku, který jsem tak pěkně potáhl. Takže Afghánistánu zdar. You bet. Yeah, thank you. No problem. This is for you. Thank you. Is your gym here? No, it's a pro gym. Yeah, I work in Amplay. No problem. Takhle jednoduchý zase nebude. You bye. Dobrý. Takže já beru holky a jdu nahoru a na jsem si vyptal pásek. Věci si ještě u mě budete brát, nebo jak to jde? No, takhle to má vypadat. Attention on the farm. Attention on the farm. Attention on the farm. There will be a controlled death in the next 5 minutes. I say again, there will be a controlled death in the next 5 minutes. To bude prdel, bude ten dlouhý to roztlačit. Jo. Tam to nedáš, ale musíš to rozjet nejdřív tu spolu. Stlačí zvláčka, pojďme. To nejspotřebáme. Pavel. To řídí. Ne tady kurva technik roty, vole. No. A protože tady by si to ty lidi, kromě Čechů, ani jako nebrali, protože toho Amika prostě fakt nenapadne. On prostě jde do té posilovny, oni to takhle mají na těch základnách všude po světě. A on se tam prostě půjčí to magnésko, půjčí se tam švihadlo, všechno tam prostě je. A buď to jenom proti podpisu, nebo takhle, a pak to zase vrátí a finish. Ale tak to je taky tady na základě, nebo na těch základech většinou tam nesmíš nikde chodit s batohama, jo? Takže zase ty si vlastně nemůžeš ani ty svoje věci přinést. Kromě třeba bod na přezutí, takže oni tě vlastně tímhletím dávají jako tu možnost. To není jak u nás týpek, že přijde a že jo, máš
svůj roller, protože v tělocvičně žádnej není a švihadlo, aby se rozehřál. A... Já to tak mám v gymu třeba, že tak mám, jako taky, že mám jako pro lidi, že jasný, já mám klubový gym. Že? To je přesně jak Zdena má, že jo, tu Giru v Brně, to prostě má to malý, ví tam kolik tam má koulí a chodí mu tam de facto se všema lidma se zná, no, tak to je takový jako gym ne gym, no. Přesně tak. Tady je co pro mě konečně. Bagram Ladies Gym. Máme tady speciální vstup. Teďka si půjdeme zastřílet. Kluci mi tady půjčili tady toho nádherného krasavce, tady toho škorpika a půjdeme to takzvaně po škorpi, takže jsem zvědavý, jestli něco trefíme. No. Myslím si, že by to mohlo být dobrý. No. Meopta. Ty vole, to je z Přerova. Meopta. Dobrý. Super. Co po vás budu chtít, nebo jedna z věcí, začneme. Bude se dívat přes tady přes kukátko, jo, bude to zaplý a bude červená tečka. De facto, kam je ta tečka, v ten moment jakmile vystřelíš, tam to půjde. Jo? Je to na střih na 25 metrů, já ten střed trefím velice přesně, takže je to když tak v rukách. Jo? Se podívej, já bys to viděl. Tak, taky zkusíme. Puška, dám ti zásobník z kontrolu, dám ti do ruky. Tady je pojistka, takhle je to zajištěný. Dáš si to na tu prostřední pozici, to jsou jednotlivé rány, pak budeš střílet, jo? Jak ti ho dám do ruky a jak ti ho natáhnu, jenom pak odjistíš a dám ti tam zásobník, ty si natáhneš pořádně, pustíš to, pak už to bude nabitý, teď je to prázdný, odjistíš si, zamíříš a budeš střílet, jo? Tak, položím palec druhý přes něj, rukama sevřít. A tam, kde se srovnají mířidla, úrovně jak na vzduchovce, pomalu táhnu, musím ten výstřel překvapit, vystřelím a jde to tam. No. Ta pistole tady tahle disponuje taky světlem a laserem, ale ten laser je slabý, jo? To nejde moc vidět. Jo, je takový slabší. A normálně taky, dám ti zásobník, takže jenom natáhneš, pustíš, jo, vždycky pustit, aby se to někde nezaseklo, srovnáš ruce a vystřílíš vždycky, co tam budeš mít, já nevím, 10-15 rán. Pistole máme trošku míň, ale poslední, Skorpion, to samý, jo. Tady se to odišťuje, tam už se to musí přednatáhnout, takže ti to natáhnu, zajistím, bude to zajištěný, když si to pak jenom dáš do ruky, odjistíš na první pozici, zamíříš zase, tam kolimátor, červená tečka a budeš střílet. Jo. Ne, tady správce je super týpek, tak nějak my jsme mu párkrát pomohli už teďka za tu dobu krátkou, co tady je, takže on pak vychází nám vstříc tady třeba s těma střelbama, který měli být de facto až zítra a podobně, tak. Nestřílí? Ale střílí. Ukáž? Jo, teď si to jenom odjistí tím palcem a můžeš střílet, jo? Tak jo? Jo. Tak tady máme pušku. Jo, no tak to je dobrá docela, ty vole. Jo. To jsem měl ještě formu, vole. To jde dohromady. Je docela dobrý, vole, no. Tady je pistole, tady no, ta tak forma ta je horší. trošku slabší, ale je tam jeden zásah, nebo dva do středu, ne? 2, 3, 4, 5, 6, 7. To bylo jak jenom 8 nábojů, jo? Kolik 10, no. Potřeba říct, ne. Ale pistoli, když nestřílíš 50 nebo 100 nábojů týdně, tak se nenaučíš. Jo?
No, tak vidíš, tak to je tím. Tak a A tady to je taky docela dobrý. Jo, tak To je hračka. to jsem nastavoval minulý týden, že jo. Láďa to dobře nastřelil. A ty už tam podle mě udělal ty díry. Jen předtím, aby jsem se Předtím připravil na chodil, krapě, víš, že? a co nezvládne puška, to dodělá tuška. Tak, přesně, vole. A je to, no tak to je krása, ty vole. Tak jo. Připravený? Připravení? Hop! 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 U nás je prostě důležitější rychlost a de facto vždycky, když je to tenhle ten terč, no normálně střílíme na A4 bílou, ale i když vezmu tenhle ten terč, tak proč je pro nás důležitá rychlost do tohohle terče? Tak protože to je trup. Je to smrtelná zóna. Protože to je chlap na 100, 200, 300 metrů, takže když já budu prostě tohleto trefovat, tak tímhletím ti rozhodím den, ať už je to tady, nebo tady, nebo tady. Jo, nehrajeme na nějaký desítky, devítky. Jasně, Jo, musí to tam být rychle a přesně. Jo, ty velký bílý to jsou ty pistole, jedna, druhá, tady byla třetí, čtvrtá. Ta pistola má největší ráži, ne? Má velkou ráži, ale ona zase, její prostě dráha letu té střely docela rychle padá. Jo, takže to nejde na takovou délku. Puška navíc má větší rychlost, vyšší průraznost. Ona každý ten náboj má jiný využití. Jasně. Ale pistole na tu blízkost, jako naše záložní zbraň, když by se něco stalo, když by ta puška nevycházelo časově rychleji přebít pušku, než vytáhnout pistoli. Jo? Víte, že to je prostě jednodušší. Jasně. Nebo můžeš mít takovou závadu, že to prostě neodstraníš. Jo, třeba ti urve dno nábojnice. Že ti tělo zůstane v komoře, dno jde do prdele a to prostě neodstraníš rychle. Jo, to jak to myslím. No jde do prdele a je to. No, jako stává se to, jako prostě. Tak jasně, tak je to jenom. Ono i tohle to je jenom mechanika, jo, je to prostě, takže tam je takových věcí, co se může prostě pokazit. Je to jenom mechanický krám. A když prostě selže materiál, unaví se, vybrousí se, tak je to úplně stejně jako když, já nevím, když praskne spojka na autě. Jenom mechanika. A ty závady se vlastně taky drillujou. Oni jsou přesně specifikovaný, co se ti může stát a ty musíš umět to že už víš, jak na to zareagovat. Jo, abys prostě, nestřílí, co mám dělat. Jo, třeba pro mě je úplně největší radost, v uvozovkách je takový divný, ale když jsem na střelnici a na té pistoli se mi stane závada, a já vím, že ten mozek v ten moment už se vůbec nedívá na to, co se děje nebo neděje, ale ty ruce udělají a projedou to samostatně, už jsou tam a to je pro mě třeba na té střelnici největší radost, že se to stane, že vím, že to mám dostatečně dobře nadrilovaný a že prostě až to bude opravdu třeba, tak ten mozek sepne a vůbec nebude přemýšlet jako, co se stalo, proč to nestřílí. Jasně. Nevystřelila, podívám se, bum, bum, nevystřelila, znovu, jede, bum. Ale to musí to být rychle. Jasně, musí to být prostě takový grif už. Jo. Stejně jako ty máš postup na to, jak nahodit tu kládu, tak já tady je prostě metodický postup, co přesně udělat, aby to tam takhle bylo. A k tomu chození a všeho, tak to jsou už taky přesně postupy. Můžeš to chození můžeš udělat jak mrtvolu. Uděláš to na pankáče, narveš to, bude to na kurvu, ale vystřelíš, jo? Stejně tak já to urvu na toho mrdající offside, říkal. Ale než se naučím chodit, aby ten trup vršek byl jak tělo, jak věž tanku, aby jenom nohy chodily do směru, abys nezakopával, abys vystřeloval a dýchal k tomu a všechno, tak to nějakou dobu trvá. Tak to je jasný, tak to je Když se učíš nějaký nový cvik, tak si to rozfázuješ. Má to určité fáze, pak to zkombinuješ dohromady. To samé u té střelby. Je to postoj, je to spouštění, je to míření, prostě úchop zbraně. Tak je to trénink jako každý jiný, Přesně, musí se to drillovat, prostě to je jasný. Takže tak. A když se to spojí, je to. Máme to za sebou, končíme šichtu takzvaně. Máme 22:55, takže vlastně od božího rána do božího večera na nohách. Stihli jsme toho strašně moc za ten den, až se tomu divím, jako byly tam nějaké 2 tréninky, exibice, seminář, prostě jízda v MRAPu, jo, bylo tam střílení, kde si co si, takže fakt paráda.
a musím to zhodnotit teda jako zajímavou zkušenost, výborný výlet. Jsem rád, že Krištof jel se mnou, že to všechno zaznamenal a myslím, že jsme si to užili a teďka budu asi tak 24 hodin jenom spát, nebo aspoň v to doufám teda, no. Takže mějte se krásně a čus.